Druhou otázku, kterou mě pan Ivo Herold položil, byla: chcete setrvat v Evropské unii? Otázka je to zapeklitá. Kdybych na ní měl odpovědět emotivně a hned, tak řeknu jednoduše ne. Ale ono to není tak jednoduché. Je to otázka, při které se ve vás sváří dva rozdílné pohledy. Váš soukromý, vlastní, emotivní pohled, ale také vaše zkušenost a poté pohled ekonomický a pohled politický. A teď je otázka, který z nich má převážet. Jste-li sám, jste-li soukromník, pak řeknete, no ten můj, samozřejmě, já třeba bude-li referendum o vystoupení z Evropské unie, tak budu hlasovat pro vystoupení z Evropské unie, pro odchod. Jste-li senátor, jste-li politik, jste-li státník, není to tak jednoduché a musíte spíše hledět s veškerou odpovědností na tu druhou stranu, tedy na aspekty politické a na aspekty zejména ekonomické. Víte, kdyby Česká republika na tom byla tak jako Velká Británie, která opustila Evropskou unii Brexitem, slavným Brexitem, k němuž blahopřeji Velké Británii, tak to by byla úplně jiná situace. Kdybychom měli Commonwealth, to je sdružení zemí, které anglicky hovoří a které dokonce uznávají jako svoji hlavu státu britskou královnu a které jsou rozsety po celé planetě a je to obrovité odbytiště zboží. Báječný ekonomický nástroj. Kdybychom měli takový Commonwealth česky mluvících zemí, rozsetý po celé planetě, nebylo by co řešit. Kdybychom na tom také byli tak, jak je na tom Velká Británie ekonomicky, také by to asi přispělo k našemu rozhodnutí, že bychom se velmi svobodně a volně podle naší zkušenosti s Evropskou unií rozhodovali, zůstaneme, nezůstaneme. Také kdybychom byli ostrov v oceánu, jako je Velká Británie, to je ostrovní země. My jsme ale uprostřed Evropy. A jsme nejen uprostřed Evropy, ale vstupovali jsme do Evropské unie s některými okolnostmi, které si mnohé země, zejména Německo, ale také ostatní země, předpřipravili pro náš vstup. A pak jsme měli také vyjednávací tým, který byl velmi úslužný vůči Bruselu. Však si za to také vysloužil své prebendy v Bruselu. Vzpomeňte si. V době, kdy jsme vstupovali do Evropské unie, tak naše ekonomika de facto už byla rozebrána. Byla rozebrána velmi nekorektním způsobem. My jsme po naší revoluci byli takový zásadoví a tak jsme si řekli, tržní ekonomika. Kdo zprivatizuje lépe, ten získá ten podnik a ten ho pozvedne na odpovídající úroveň. Ukázalo se, že to není tak jednoduché a na Znojemsku, kde kandiduji, tam o tom něco vědí. Já si vzpomínám, jako senátor jsem procházel Frutou, tuším, že to byla Miroslav. Fruta byl pozoruhodný podnik. Hlavně na Znojemsku. Také jinde, ale na Znojemsku měl základnu velmi významnou pro zpracování ovoce a zeleniny. Mimořádná kvalita to byla. Pravda, obaly nebyly tak efektní, jako byly obaly, které přicházely ze západních zemí, ale kvalita byla mimořádná. Know-how bylo mimořádné. A pak nastoupila privatizace a podniky, které se Fruty panicky se bály její konkurence. Vstoupili do privatizačního procesu, předložili privatizační projekt, vyhráli a co udělali? Myslíte, že pozvedli výrobu? Že zlepšili třeba kvalitu obalů nebo design obalů? Vůbec ne. Vylámali, co se dalo. Vylámali všechny stroje. Vylámali všechny technologie. Já jsem chodil výrobními halami, ve kterých byly vylámány i zásuvky elektřiny, aby to nikdy nikdo neobnovil výrobu Fruty na Znojemsku.
tak se báli naší konkurence. Stejně tak se báli našeho zemědělství. A tak si připravili pro náš vstup rozsáhlé kvóty. Co smíme, co nesmíme, kolik smíme čeho pěstovat, kolik smíme vyrobit vína, kolik smíme mít hektarů vinic. Panicky se báli. A připravili se. A my už jsme vstupovali velmi znevýhodněni v tom okamžiku. Ostatně ani voda, která teče z našeho vodovodního kohoutku, už nám nepatřila. I tu jsme posunuli někam jinam. A je to velmi významná strategická surovina. Takže my jsme vstupovali do Evropské unie a ke všemu ještě jsme velmi poníženě přijali téměř všechny požadavky Evropské unie. Ne tak naši bratři Slováci a ne tak Poláci. Slováci si vyjednali bez problému, že vy nám chcete omezit rozlohu našich vinic. No to ne. Fajn, dejte nám nějakou kvótu, ale vy nám dáte několik let na to, aby my jsme si vybudovali naše vinohradnictví tak, jak chceme, abychom si dosadili ty odrůdy, které jsou k dispozici a které chceme. A teprve potom mohou nastoupit kvóty, to už nám bude jedno. My ne. My jsme přijali kvóty k 1. květnu, ke dni vstupu do Evropské unie. A vzpomeňte si na tu paniku, kdy se dosazovaly vinice i odrůdami, které u nás nebyly vhodné nebo které nemají tržní hodnotu takovou, jakou bychom chtěli. Jak to, že to u Slováků šlo? No, protože náš tým byl úslužný. Však si za to vydobil jednu z nejvyšších pozic v Evropské unii a také nejlépe placenou. A poté v zápětí další velmi dobře placené místo. Teplé místečko. Bruselští úředníci se umějí odvděčit disciplinovanému partnerovi, který jim naslouchá a který přijme všechno, co se snaží vnutit. Takže náš vstup do Evropské unie byl mimořádně svízelný. Vstoupili jsme a podívejte se dnes, jak to vypadá. To bylo slibů, co pamatujete o solidaritě, o životní úrovni, o tom, jak se rychle vyrovná. Dnes utečenec, migrant z Afriky, mladík z Afriky, který se přeplavil přes Středozemní moře a skončil ve Spolkové republice Německo, bere jako příspěvek svůj na život, jako migrant, více, než je plat na Znojemsku. Je to normální? Je to solidarita? Srovnali jsme úrovně jednotlivých členských zemí? Ani náhodou. My jsme se stali jenom dobrým odbytištěm pro jejich zboží. A ještě se zmíním o jedné věci, která mne nejvíce ponižuje. Nedávný průzkum Evropské unie prokázal, ten průzkum nebyl iniciován bruselskými úředníky, ale byl iniciován z východní Evropy, z východní a střední Evropy. Jaká je kvalita potravin, které nám exportuje které nám k nám dováží i výrobci ze západních zemí Evropské unie. Obal je stejný, design je stejný, efektní. Ale když se provedl, cena je o něco vyšší. My platíme kuriózně o něco více, než platí často v některých zemích Evropské unie za stejnou lahvičku něčeho, prostě nějaké potraviny nebo za stejnou potravinu. A když se provedl rozbor, tak se zjistilo, že my jíme odpad. Že jíme velmi nekvalitní potraviny, které pod stejnou značkou, se stejnou nálepkou, se stejnými těmi čísílky, co to má čeho obsahovat, jíme odpad. To dobré, ty kvalitní, vysoce kvalitní potraviny si nechávají tam. Takže africký migrant, který přijde do Spolkové republiky Německo, jí ve stejném obalu dramaticky lepší jídlo, lepší potraviny, než jíme my. Je to normální? Je to solidarita? Ne. Je to hluboké pohrdání východní a střední Evropou. Hluboké pohrdání novými zeměmi, které tehdy přistoupily a které přistupovaly i potom do Evropské unie. Je to namyšlenost neuvěřitelná. Mě to uráží. Mě se to dotýká. Mě to ponižuje. To všechno jsou pocity, které by nás vedly, samozřejmě, aspoň mě, pokud by bylo referendum
o vystoupení z Evropské unie, aby hlasoval vystupme. Budu-li ale senátor, nebo budu-li politik, budu-li státník, budu to zvažovat velmi opatrně. A ta cesta musí vést někudy úplně jinudy. Pokud vystoupí jenom Česká republika, tak to schytá neuvěřitelně od Evropské unie. To už je takový moloch obrovitý, že nás zválcuje. Něco jiného bude, když si toto všechno, co říkám, uvědomíme nejenom my, ale oni už si to uvědomují. Maďaři, Slováci, Poláci, další země. A najednou tu vzniká blok zemí, které toho mají dost. Částečně ten blok kopíruje takzvaný Visegrád, to znamená 4 bývalé postkomunistické země, ale my k nim můžeme také počítat jiné země, další, které mají zase své trošku jiné účty s Evropskou unií. Rakousko, Itálie. Tam už byly pokusy o to vzdorovat Evropské unii a bruselskému úředníkovi. Pokud se tento blok dá dohromady a ten řekne, máme toho dost, tak si i Brusel bude muset hodně rozmyslet, jak bude dál postupovat v rozvoji Evropské unie. A pak se možná vyplatí nějaký čas zůstat, nebo zůstat v Evropské unii. Podaří se nám ji proměnit, reformovat, konvertovat na něco rozumnějšího. Na určitou asociaci samostatných sebevědomých států, které spolupracují tam, kde je to vhodné, kde se jim to hodí, a ne tam, kde se to hodí Německu a Francii, nebo tam, kde se to hodí naprosto nezodpovědným a nevoleným úředníkům v Bruselu. Tam tudy možná jednou povede cesta. Uvidíme.